Zdarec, reakce na mě. Odborca, který si říká Azrael, reakce. Wanna be very tough guy. Ve finále, ten borec je všechno, jenom ne bad boy. A hlavně borec, který neumí ani pořádně nahrát zvuk, kdo si ho vydá, ale pojďme se na to podívat, až se pobavíme a pěkně si to rozebereme atom po atomu, zasmějem se. Tak zdarec, děcka, vás vítám dnešního videa, bude to také krátké, rychlé, stručné, ale výstižné. A bojím se, že nebude právě. Už tím způsobem, jaký mluvíš. A zkus být trošku průraznej, mluvit zřetelně, ne? Já nevím, jsem vám říkal vůbec ten příběh předtím. No, možná bych ten příběh říkal. Tak, tohle je stručný, asi jako babička a její údolí. Pojď, přeskáčem to. Jiným způsobem ten kotino se dostává, což ve všech stejných obrůdy. Prostě každá značka má prostě jiný. Jestli chceš s někým mluvit a pořádně a kvalitně, zbav se těch parazitických slovíček. Prostě na to kašli. Že toho složení nikotivu, někdo víc, někdo míň, příchuť a tak dále, ale to je trošku bokem. Ale když se teďka rozmluvím o tom, že jsem před asi rokem a půl nebo dva roky zpátky... Ten zvuk je hroznej. Dobře, to je fakt, to je chábr dvě, pojď. To je chábr v důchodu, ty vole, který už někde nechal vlasy a má na čele přistávací prostor pro Harrier. Aha. On se říká mikroinfluencer. To Godwin vlog se nazývá ten jeho kanál, no, dobře. Kde má 50 000 odběratelů. A šlo by něco s tím mikrofonem. To je Godwin Live Mix, kde má asi 2000 odběratelů. No dobře, na svém hlavním kanále mám 53 000 a něco odběratelů, na svém druhém kanále mám 2300 odběratelů. Buďme specifičtí, protože to bude za chvilku hrát roli. Nikdy jsem mu nepsal komentář, opravdu nikdy. Lžeš, psal jsi mi několik komentářů a to jak na můj malej kanál Godwin's Life Mix, tak na Godwin's Vlog, tam jsi psal taky několik komentářů, všechno toxický hnoje, který jsem prostě smazal a zablokoval. Máš s tím problém? Evidentně máš. Až jednou jsem mu napsal komentář. Ne, lžeš, jako na obou dvou kanálech jsem tě blokoval, jo, lžeš. Strašně se mi vysmál. Aha, to je pravda. Že on má za měsíc víc odběratelů jako já za rok. Ano, to je pravda. Na svým malým kanále ano. Na svým kanále malým je to, myslím, dvojnásobná pravda. Kanálu Godwin Vlog, tak tam ne, mu nepřibylo tolik odběratelů, tam to spíš stagnuje. A na Godwin Life, kde má teďka 2K odběratelů, tak tam se mu to možná zvedlo. Jo, za ten měsíc, za nejenom 200-300, ale... Já jsem nikdy neřekl, že na YouTube hodlám vydělávat a že chci být echt macher na tom, abych byl nejlepší YouTuber. Jasně, natáčíš videa proto, aby za tebou lidi chodili a smáli se ti? Proto se snažíš bífovat Cicera, tak se snažíš bífovat mě? Nebo nemáš jiný způsob, jak udělat views? Co? Asi ne, že? Takhle to nepůjde. Tohle je za mě vrchol nudy. V pohodě bys mohl nudit na olympiádě za Českou republiku a myslím si, že bys vyhrával zlatá jedno za druhým. A druhá věc, chtělo by to trošku charizmatu. Nebejt jak Rimmer. O to jsem nikdy nemluvil. Ba naopak, vždycky mluvím o tom, že svá videa a své poznatky dávám... Točím prostředu, babičku a dva kámoše z práce. Na internet jenom z toho důvodu. Protože mě někteří si serou a chci je to vidět ostatní. A pojďme společnou řeč, tak se o tom můžeme bavit. Aha. A jsou lidi, kteří mi píšou, píšeme si třeba maily, různýma způsobama, prostě se spolu bavíme. Jo, s pár lidma, nejsou to jako všichni, samozřejmě. Wow, ale tak jak Godwin vydělává na Twitchi, abych se mohl s lidma bavit, tak já se s těma lidma bavím úplně zadarmo. Já se s lidma bavím taky úplně zadarmo. Tady není spoplatněná jedna jediná otázka, tady není spoplatněný jedno jediný téma, co to gigleš? Nemáš nějaký validnější argument? To, že dostávám donaty, spíš znamená, že ty lidi bavím, ne? Mě přibývají odběratelé. Tobě mám ten blbej pocit. Trošku ubývají. Nepotřebuju donaty, nepotřebuju nic. A to je hezký, ale taky nepotřebuju a přesto je dostávám. A jsem rád, že dostávám, jako... O co jde? To je špatně, to, že mi lidi pošlou prachy, brácho, bavíš mě, tvý témata jsou dobrý, tak už to mi témata dělá nevalidní, nerelevantní, OK, to zní logicky, to zní jako perfektní intelektuální premisa, pojď. Jde o ten kontakt s tím člověkem, jo? No ale Godwin, prostě já jsem mu tam to napsal. A Godwin si řekl, ne, já s tebou mluvit nebudu, bě. Napsal mě, že prostě já mu nemám co říkat, protože on je víc než já. Ano, je to tak, stojím si za tím. Nemáš mi co říkat. Buďme upřímní. V jakém tématu si se vyznáš? Mimo stání u ponku, prosím tě, nebo něčeho takového. V jakém tématu
ty se vyznáš, aby se na to s tebou dala víc diskuze. Témata na diskuzi vyžadují intelekt, aspoň nějaký přítomnost toho intelektu, když už na nic. Tak jsem začal studovat a začal jsem se dívat, kolik má těch odběratelů, takže 50 tisíc je to na tom vlogu jeho a 2 tisíce na tom mixu. Ale když se koukám na ostatní youtubery... A... Nemůžeš srovnávat ostatní youtubery, který točej videa na kde co a já točím na šíleně úzký profil recenze. Proto mikroinfluencer, jestli jsi to nepochopil. A proto taky mikroviews. Jo? Chápeš? Protože mám na mixu mnohem větší záběr, mám tam mnohem víc odběratelů a mnohem víc views. Streamery a tak dále, tak no. Věstně vychází taková matematika, že na 100% odběratelů vychází minimálně 10% zhlédnutí. Jo, kdyby má 50 000 odběratelů, měl by být 5 000 zhlédnutí na video. Aha. On se nedostane ani přes 2 000. OK. 4 000, 3,5 000, 4 000, 3 000, 4 000, 9 000, 3 000, 7 000, 5 000, 4 000, 4 000 a aktuálně v lifeu, což znamená, že to zaznamenává dál, 2,5 000. Můžu vědět, co to meleš? Kde jsi to vyhrabal? Tady je fakt vidět, jak ten jeho kanál strašně ty lidi zajímá. Je vidět, že jediný, co jsi neudělal, bylo nějaký studium, nějaký research a nějaký hledání. Prostě jsi něco vymyslel tady v té svojí hlavince a řekl jsi, tak pojď. Ale ono to takhle nefunguje, víš? A strašně ty okec, já vám ukážu to, co dělá nejradši. No, když pojď. Si myslíš, že má na někým navrch. Pojď. Aha. Ty se asi moc díváš na východoněmecký filmy z doby éry neholených bobrů, ne? Tohle fakt, tohle možná děláš ty přes zrcadlem, když se koukáš na svýho pipího. Aha. To je celého vyjádření. Jo, kdybych já dělal celý, na streamech třeba jenom... Jo. Mám pro tebe dobrou zprávu, kdyby ty dělal tohle toto, tak to bude mít stejnou informativní hodnotu, jako když děláš to, co děláš. Olomoučáček. Mhm, přesně. No a co? Pojď kousek ode mě. No a co? A vůbec neví. Možná tím, že to mám úplně víš? Já jsem. Mě to úplně jedno, ne, mě to úplně jedno, ne, že nevím, kdo seš, mě to úplně šumák. To nedozví. To je argument, to je, tak jsi to zandal, tyjo, on neví, kdo jsem a ani se to nedozví. Jméno příjmení. Proč děláš to, co jsi říkal, že dělám já? Proč to děláš? Nějaký tík? Nějaký PTSD někde? Je to úplně fuk? Hele, ty nic nenaděláš se mnou, já ti věnuju jedno video a dál tě mám úplně na salámu. Chápeš? Já s tebe budu mít nějaký views, ty dostaneš nějakou bídu, nějaký výsměch a dál uděláš co? Dál neuděláš nic. Nepomůže Godby, ne? Mě jenom tak zajímá, jako co ten člověk si o sobě myslí. Že jako echt machr, že echt zvládá všechno, že může echt na všechno. Hele, ne, nebudeme to přehánět. Hele, já když jsem byl mladý, já jsem byl fakt dost namyšlený. Teď už mám svůj věk, je mi 46, už nejsem namyšlený, teď už nemám chybu. Argumentovat, ne. Jo. Jako já jsem do toho nechtěl zabředávat. Ale daří se ti to a je to tak nudný. No, si možná skočím někde pro nějaký komiks, a to není tak úplně do očí bíjící, že na tebe úplně moc nekoukám. Ale on mluví o vztazích. Jasně, mám s nima bohatou zkušenost, je mi 46 let a ženil jsem se víceméně ve 40. Mezitím jsem byl hodně divoký kluk a hodně zlobivej. Tam jsem taky nabral nějaký sebevědomí. A jelikož nemá sledování, tak do... Ale mám, ty ho nemáš, to se za chvilku podíváme. Do svých streamů tahal svou manžel. Jo, jasně. Do svých streamů a do svých videí tahám svou manželku, akorát, že ji beru na ochutnávky, aby tam bylo víc názorů, než jenom ten můj. A ku podivu ochutnávky jsou ty nejméně sledovaný. Ale zase, zase ses netrefil. Prosím tě, vytáhneš aspoň jeden jediný argument, který je validní a relevantní? The fuck you mean? Jako, neříkám, že je škaredá, neříkám ani, že je pěkná. To by to může být úplně jedno, jaká je. Je to moje manželka, já u takovou, jaká je, miluju. To by to může být úplně šumák. Ale pozor, očekávám, že přijde něco jako Rimmer, Majzlík na druhou nebo na třetí už teďka. Neříkám ani, že je to průměr. Aha. Můžu ale od srdce říct, že jsem měl daleko sympatičtější ženy. Tady s tímhle tím, co má
máš nalepený v náusměvu, jo? Že, a kolik jsi za to zaplatil? A bylo to free na YouTube, nebo někde na internetu, nebo to bylo tady ve žluté vile? Normálně, dobře, okej. Já to baším, to je 100% lečit. Stovky přítelky, ale zrovna teď to nemám, jako nejsou tady, no. Protože já se tímhle tím zdržuju, ty. Prostě. Okej. Ale o tom život není. Tady jde o to, že Godwin může reagovat na všechno a... Jasně. A ty taky. Ale to, že tě umlčím na svém kanále, neznamená, že jsi nemohl reagovat. Já jsem tě prostě jenom hodil do proklistu, protože ty tvoje žblechty úplně jako nezajímají, to celý. Smíš se s tím, to tak je prostě. A na něj nikdo? Koho? No, pak já čekám, jak urvaný, kdo zareaguje na mě. Pak mi to připomíná. Kdo pak může všechno a jinak nikdo? Ne, ale ne. Teď očekávám jednu věc. V rámci špatné argumentace si najdeme nějaký hodně extrémní příklad. Hodně extrémní příklad. Aby to vyznělo jako pojď, bráško, pojď. Kdeny, nebo tady až Kubinka. A nesklamal, borec, dobře ty. Poslední dobou se Godwin zabředl, on si vůbec neměl ten kanál Godwin Mix, prostě live mix, prostě si neměl zakládat. Pozor, expert, 1200 odběratelů, expert na sociální sítě. Tak pojďme se na to podívat, pane expert, já jsem na to hrozně zvědavej. Ale no tak. No. Ty máš za posledních 30 dní průměr minus 20 odběratelů. Ty 13 views na videu. Ty seš dobrý řízek. Protože mu reakce vůbec nejdou. Aha, jo, jasně. Zaprvé reaguje na... Hele, pokud někomu reakce nejdou, seš to ty. Fakt seš nudnej. Mluvíš pomalu a roztáhaně, jak po mrtvici. O dvě generace mladší lidi, v podstatě. Jakože? Jak může 50-letý člověk, skoro 50-letý člověk, reagovat na 20-letého kluka? Protože když je někdo tak tam věk nehraje roli. A je naopak vysoce pozitivní, že někdo s většíma zkušenostma se na toho mladšího podívá a hodí mu k tomu svůj názor. Ne, je to špatně? Oh, jasně, pro tebe je to teďka špatně. No jo, ale ty reaguješ na Cicera. A ty reaguješ na Shopaholic Adele. Ty reaguješ na kde koho. A tam je to OK podle tebe. Ale u mě je to špatně. Jo, chápu. Dobře, dvojí metr. Ten 20-letý kluk mele sračky. Ten 20-letý kluk to vnímá jiným způsobem. Ten 50, skoro 50-letý kluk to vnímá jiným způsobem. No a co? A komentáře jsou o to, aby se člověk od toho člověka něco dozvěděl, že jo? Jo, tak komentáře jsou v prvé řadě od řečení byl jsem zde, a nebo třeba od nějaké, a teď pozor, konstruktivní kritiky. Každopádně přijít, aby toxický, jako jsi byl ty, a mazal si i hned do bloklistu. K tomu komentáře nejsou. Nebo aby vám řekl svůj pohled na věc, když třeba s váma nesouhlasí. Relevantní pohled na věc mě zajímá. Když člověk přijde, baví se slušně, já ty komentáře nemám důvod mazat. Hadej, proč jsem tebe smazal? Protože jsi byl toxický jako čičínka. Ale ne, Godwin dělá jednu krásnou věc. On vás v podstatě vypičuje, jo, to umím, smaže no. Komentář a blokne. No a co? Mám k tomu důkazy. No a nebojte co? Se. Je to jedno, je to tak. Já už jsem vysvětlil, proč jsem to udělal, protože to nemusíš dokazovat. Pokud se dostaneme až k tomu, že já vám můžu, tak ty důkazy půjdou ven, ale teďka je ukazovat ani nechci. Ježišmarja, ty máš udělaný screenshoty komentářů, jak jsem tě vyfakoval. Wow, a na tomhletom videu máš 26 views, tyjo. To mě dokáže strašně zničit. Ne, borec, jako prostě, kdyby aspoň nevykládal kraviny. Kdyby aspoň nevykládal blbosti, jel k tématu a ty tady už 6 minut meleš zatím o ničem. Jediný, co je na tom pravda, že jsem tě vyfakoval, smazal ti komentář, no vlastně takhle, já jsem tě ani nemazal. On s tím, jak tě zablokuju, ten komentář prostě zmizí. Jenom zajímalo, jestli se on nějak tomu přizpůsobí, protože když... Ne, nebudu se tomu přizpůsobovat, nemám důvod to dělat jinak. Ochotný. Dělat takový svinstvo, jakože mazat komentáře od...
svinstvo. Mazat toxický komentáře je svinstvo. Komunismus je svinstvo a komunisti jsou svině. Co jsi to řekl? Komunismus je svinstvo. Jako fakt věcných komentářů. Ale no tak, jo, jsme tam zase. Ty si myslíš, že tvůj komentář byl věcný. V pořádku, dobrý. Já si myslím, že nebyl, tak jsem ho smazal. No a to je problém. Jo, pro tebe to je problém, já to chápu, ale víš, tomu se říká obsesivní jednání. Ty si myslíš, že máš na něco právo. Ty si myslíš, že si to dokážeš vynutit. No, opak je pravdou. A pak tam těm lidem píše, že jsou to vopičky nebo něco takového. To jsem nikdy nenapsal, nikdy, ale to je dobrý. Je zase jako... Ach jo, to... Ale je to usměvný. Tak za ten rok a půl, co jsem na YouTube, tak jsem asi nesmazal asi jeden koment, možná jeden. No a mimo to, že YouTube maže komentáře sám, stačí, aby to bylo dost vulgární a on YouTube smaže komentář sám, nemusím to dělat ani já, ale já je mažu. Já fakt o toxický komenty nestojím. Stejně jako na chatu, na Twitchi, blokuju lidi, kteří přijdou a nadávají. S takovýma lidma já nemám absolutně důvod se bavit. Nemám na tom jeden jediný bod užitku, který by mi to přineslo. Mimo ztráty času a nervů, takže proč to dělat? A to bylo začátku, pak jsem z toho úplně jako chytl takový boom a hlavně jsem spadl komentář, který prospívá pro mě, že? Takže to je úplně jedno. Ale Godwin, jak se mu něco nelíbí. A nebyl to jeden komentář, co on mazal. Jasně. Těch mazal. Možná bych si troufal říct i desítky, ale ke mně přistály asi 3-4 komentáře od lidí, kteří mu něco napsali. Tak jsem smazal někoho, je to můj kanál, je to moje věc. Ježíši Kriste. A on to prostě smazal. Poslal je do řiti, řekl jim, že to jsou imbecilové, uberu ještě slušně a zablokoval, smazal komentář. No a co? A tenhle člověk říká o sobě, že... No, schválně. Jo, tak tohle bylo výstižný. Jo, jasně. A co s tím chtěl říct? Že si myslíš, že mám povinnost se bavit s každým šaškem? Tak si to v klidu myslí. Přesně takhle se vyjadřuje. Godin je prostě král všech reakčních kanálů. Yes. Ještě ne, sorry, tam je zatím Sibiř. Ale i to přijde. Já mám svý plán, jak toho dosáhnout. Už jsem obětoval kuře. Zítra je na řadě kuře. A o víkendu král. A pak nastane ten pravý růst. Rozhodně víc než minus 20 odběratelů za měsíc. Pane Azazel. A vůbec neví, jak ti ostatní přemýšlej. Mě to úplně jedno, jak přemýšlej. No, jo, je mi to fakt šumák. Dívej, takhle se mi to volný, jak přemýšlej. Jsi se na to ten kokot někdy podívá, tak odvine. Další argumentační chybička. Pojďme urážky. Ty jsi takový povl. Vrať se zpátky k tomu prvnímu kanálu. Tam si jakž tak to sleduje. Já jsem na obou a s dovolením tam zůstanu. Na rozdíl od tebe mám aspoň pozitivní čísla. Dovolení měl. No jasně. Okay. Jestli hodláš dělat reakce, tak... Jo, hodlám. To je úplně pase. Jediný, co zatím vidím pase, jsou tvý views, tvý úbytky odběratelů a... tvý vyjadřování, ale co se mně fakt líbí, je to čelo až na zadek. To hodnotím pozitivně. Můžeš mít odběratelů, kolik chceš a nemáš sledování přes 2000. Úplně mimo. Všecko dobrý, akorát, že vůbec. Já mám na některých videích sledování 4-5k. Hele, Borec, já bych ti to strašně nerad kazil. Já mám na některých videích přes 100k. Tisícovka, 1500, 2000, v podstatě dá se říct průměr až poslední nějakých měsíce. Ale ne, nelži, toto není tisícovka průměr views, to je 13, to si pleteš, ty jsi tam přidal 2 nuly. Bacha, aby se ti nestalo, že i tady přibydou 2 nuly do toho minusu. To bys ještě YouTube dlužil nějaký odběratele, to bys musel jít nakupovat, kámo. Ale to musím uznat, že jsem taky na ten YouTube docela sral, protože jsem měl prostě své závazky, ale... Dobře, OK. Videa. 90 views, 70 views, 60 views, 200 views, 2200 views. Tady jedno před 2 měsíci, OK.
Shopaholic Adele, neumět vydojit téma Shopaholic Adele a mít na tom 200 views, tak tomu se říká být hodně špatnej. Tak jo, jedno video přes 4000 jsem našel. Dobře, pojď. To říkám, že to dělám pro prachy. Já mám peníze úplně z něčeho jiného. To já taky. Ty si myslíš, že Twitch, YouTubing a tak dále jsou můj hlavní zdroj příjmu. Hlavně, že ten Godwin on neví. No, na to ty jsi úplně mimo mísu. Mě neživí YouTube. No mě taky mě ne. Mě neživí komentáře. Mě taky ne. A proto si můžu dovolit ty trapný komentáře úplně mimo mazat. Mě živí práce. Ty brďo. Wow. Nekecej. A co teda děláš za práci? Povíš nám? No, rukama jako nedělám, ale prostě... Já si myslím, že ani hlavou ne, protože jestli děláš hlavou, tak to nebude moc dobrá výplata. Dokážu si prachy vydělat. A nejsem závislej na komentářích ostatních. To já taky ne. Když jsem měl ten idiot fakt uvědomit. A taky jsem dostal vzkaz od pár ranařů, jak Godwin pořád vykládá, jak dělá nějaký zápasy, nebo jak se učí. A pojď, ranaři. Pojď, ranaři to vyřešej za tebe, tak pojď. No tušku, nebudu jmenovat ty borce, co ho cvičí, ale prostě znám ho, toho jednoho teda. Neznáš, nemůžeš ho znát, protože můj poslední trenér, bohužel, před půl rokem umřel. Skončil s tím, co miloval. Takže nemůžeš znát nikoho, kdo mě cvičí a trénuje. Nemůžeš, lžeš, to je další lež. Můj poslední trenér to bohužel přepálil trošku v tělocvičně, přetahoval se dlouhodobě, cvičil třeba 8 hodin denně a byl jsem mu na pohřbu. Takže zase další lež. I s tvojima ranařema se, prosím tě, běž někam schovat a přestaň si vymýšlet. A ne, Godwine, na to kolik tě let, tak tě 20 letý děcko přepere. Pohodě. Jo! A ty bys mě dal takhle, jako prd, že jo? Jasně, to chápu, no. Ale myslíš si to. Myslíš si, že jsi fakt dobrý, vole. Já to si nemyslím, že jsem fakt dobrý. Můj trenér mě několikrát vysvětlil, že můžeš být sebelepší, vždycky se najde někdo lepší. Ale upřímně, toto byl dobrý pokus. Ten se povedl. Tenhle byl hodně dobrý. Znám nějaký trenéře. Nikdy nejmenuj. On neví, nikdy nesmíš vědět. Tajemný hrad v Karpatech. Ty myslí. A to je tak všechno, co můžeš. Nic, já jsem to potřeboval za sebe vyblud, protože takový člověk, který nesnese kritiku. Ale já snesu kritiku. Já nemám důvod se bavit s někým, kdo mě uráží. Tak co dělám na těch sociálních sítích? A i ta blbá Adela snese kritiku, protože ty komentáře. Tak ty to máš ale už úplně domotaný, ne? Jako hodně domotaný. V pořádku. Takže nečteš, jo. Tohle třeba Adel závidím. Jo, to říkám. Dobrý. Už se jdeme bavit o Adel. Tak pojď. Utřik si to. Když si děláš research, tak prosím tě tak, aby ten research byl pravdivý, ne že si ho nakroutíš, že ti to vyhovuje. Ty si tam nedal za celý video jeden jediný relevantní argument. To, že máš u komentáře. Welcome to reality. Protože ani YouTube, ani Twitch, ani TikTok, ani Instagram, ani žádná jiná platforma ti nezaručuje, že ty máš právo na to, aby tam ten tvůj komentář zůstal. Je to soukromý prostor toho člověka, který mu komentuješ a ten se může rozhodnout, že nebudeš vidět, nebo naopak budeš připíchnutý a budeš vidět nejvíc, nebo cokoliv, s tím se smíř. Jestli ti to tak moc vadí, tak to začni dělat tak, aby ti neubývali odběratelé, abys neměl míň jak 20 views denně. Zkus se dostat nad těch 20 views, aspoň těch 20 views denně, tyjo. To je fakt jako hodně marný. Já vím, ty nepotřebuješ peníze. Ty máš svůj příjem, pasivní příjem. Jen tak mezi řečí, tohle je ten borec, který na tebe kouká a má tě rád, že? Godwin je špína, celý Olomouc ho nesnáší. Teď na streamu tvrdí, že tě udá na policii. To jsem vůbec nikde neřekl, ale dobrý, lež na lež. Kvůli reakci ubožák. Celou dobu se smál Karotkovi, že nemá diváky. Pravidelně sledoval jeho statistiky na streamu a potom, když ho Karotka dohnal, další lež. Karotka měl od začátku víc odběratelů než já, protože já jsem začínal později než on a já jsem Karotku předehnal a teď už o víc jak 1000 odběratelů, ale dobrý, v pohodě. Tak najednou začal pravidelně na streamu tvrdit, že ho vůbec nezajímá, že mu to jedno a přestalo ho ukazovat, aby se nestrapnil. Upsík, to je dost vedle a teď zase na streamu tvrdí, že si mu ukradenej, že je mu jedno, ale přitom tě 2 hodiny pomlouvá a 3 hodiny přemýšlí, jak tě nejvíc urazí při reakci.
A jeho ženě se směje celý a já celá Olomouc. Všichni. Hele, úplně nejlepší, to je další skvělý argument, že chodí s takovým. Co chceš od člověka, který se permanentně směje vlastním vtipům? Hej, já se směju vlastním vtipům, protože já jsem vtipnej jak noha. Já jsem prostě tak dobrý, že neudržím vážnou tvář, když pustím nějaký fakt dobrý fórek. Ale celá Olomouc. Celá Olomouc, bráška. Wow. A 130 lidí na streamu. Taky mě všichni nesnášejí, že jo, čet? Teď speciálně. Platí to jedno pořekadlo. Jaký youtuber, jaký streamer? Taková komunita. Gratuluju, lháři, pohádkáři, Andrzenové hadra. Hlavně si to udělat dramaticky. Jo, no nic no. Mějte se, čus. Klidně si na to dělej reakci. Mně je to celkem šumák. A pozdravuj ty svý bouchače, ty hlavo. Mějte se. Čau.